To lidi, já vás zdravím, tohle je moje první video, co dabuju já. A jdeme si zkusit pušnout Dynamika do leaderboardu. Když se tady podíváme, tak potřebuji minimálně 1034, myslím. Ano, 1034, já mám 1000. A hrozně štve, vždycky jsou třeba lobíčka plný těch a já prostě jedu Dynamika, který prostě nemá šanci absolutní. OK. Kit je nahoře. Nevím, to odbouchnu. Třeba zabiju i Kita. Přesně podle mých plánů. OK. Tak ten mě dobře zachránil, protože můj aim trošku pryč. Tak jo, první hra asi výhra. Lidi. Krása, první hra výhra. To je perfektní, protože video bez prohry se nemůže vydat přece. To pak není ono, to si mi pak nevytlemíte v komentářích, že? No, proti nám ani jeden bas, u nás 2. Samozřejmě jsem bez rakeťáky. Okay, nějaký, jo, to budu farmit Tak já mám to jsou plný potaty. A pozor, Larry a Lori. Tohle hru trošku víc hrašuje. Už zjistil, že jeho teammatey jsou úplně na huby. 2v1, ale Daryl mě sundá jak potatu krásnou. Já jsem mu krásně odskočil. To prčíc, můj aim. Trošku hopo v autobus. Prčíc, kámo. Žádná prohra. OK. Jdeme ještě jednou. Pokud vyhrajem, tak budu v leaderboardu, takže pojedu i na vyšší trofy. Třeba na 1050, 1100. Uvidíme, jak se mi bude dařit. Uvidíme. No možná ne, pokud se mi přestane dařit, tak to prostě střihnu a budete mít jenom jak vyhrávám. Já jsem v top 200 lokal sezon. OK. To není vůbec špatný. To top 193. Minulou sezonku jsem byl tady někde. Že teďka už trošku výš, ale tak bych mohl třeba pušnout do top 150. Uvidíme, jak se mi bude dařit. Kamo, já to nějak vařím. Ne, spíš mi randomáci vaří. Už. Co říká? Ale dostávají povařeno. Takhle se mi to líbí, když hraju no skill. Ne, když dosáh spamuju gadget a pak ultinu. Až podezřelé moc lehký. Dosáhl už jsem v top 108. Kámo. Dobrý, tak já si zkusím dostat třeba do top. Nevím, uvidíme za video. Huby. Hele, poprý, co má otazníčky. To brzo. Když jsme na 1050. Ne. Jo. Ne. Můj aim. Moje skilly minus. Blood si myslí, že je to Reax. No spíš já. Když jsme úplný kreténi, nebo já. OK. Boom! OK, tak šel na druhou stranu, prediktnul mě. Bludimír. Kamo, je to i baví, ale já přijde, že by šel poslední, fakt lidi poslední. A to video nebude mít hodinu, já bych to 5 dní needitoval. Tak si dáme trošku klidnější hru. Klidnější. Jdeme tryhard.
No samozřejmě nesmíme zemřít. Píšťalo. Okay. Samozřejmě Edík, to nesměl chybět, kterého jsem celkem povařil. I was brown ready. Ne. Nein, Štefan. Nein. Nice. Kamo, mě to fakt baví. Ale já jenom vidím, jak to budu editovat 2 dny. Dlouhý to bude 2 dny. OK. Ten Edík moc nepotahal. OK. No nic. Let's go. Kámo, to jsou tak rychlé hry. Se dám ještě jednu. Aha, no nic. Takže čau lidi. Bohužel musím to ukončit. Nevím, kdo mě invituje. Elfeto, nevím, kde to je. To je jedno, jdeme se podívat do leaderboardu. Jsem 106. Já si myslím, že za tohle místo jsem spokojený.